Představte si, že se píše rok 334 před naším letopočtem. Jste velký král Perské říše, vládce největšího a nejmocnějšího impéria na planetě. Na váš stůl se dostane zpráva, že se jakýsi mladý arogantní králíček ze Zapadákova jménem Makedonie právě vylodil na vašem území. Nebojíte se. Nemáte důvod. Víte naprosto přesně, jak v této době funguje válka. Armády jsou obrovská, nemotorná a neskutečně pomalá monstra. Většinu každé armády tvoří tisíce dřevěných vozů, tažených volským spřežením, které vezou stany, jídlo, víno, rodiny vojáků, služebnictvo a obchodníky. Taková armáda se sune kupředu rychlostí sotva pár kilometrů za den. Víte, že máte celé měsíce, možná i roky na to, abyste v klidu svolali své vojsko a mladíka rozdrtili. Jenže pak se stane něco naprosto fyzikálně nemožného. Než vaši poslové stihnou vůbec osedlat koně, ten mladý král stojí u vašich bran. Jeho armáda se vynořila z prachu cesty nepochopitelnou rychlostí. Pěšky. A co je nejděsivější, nevidíte za nimi jediný zásobovací vůz. Jeho jméno bylo Alexandr. A právě se chystal dobít známý svět nikoliv novým typem meče, ale tím, že vzal ten nejnudnější aspekt války a udělal z něj svou nejsmrtonosnější zbraň. Většina lidí při vzpomínce na Alexandra Velikého vidí lesklé zbroje, hrdinské nájezdy kavalérie a geniální taktické manévry na bitevním poli. Pravda je ale taková, že amatéři studují taktiku, zatímco profesionálové studují logistiku. A v antice byla logistika čirá matematická noční můra. Pokud máte armádu o síle 50 000 mužů, potřebujete denně desítky tun obilí a 100 000 litrů sladké vody. Jak to přepravíte? Nasadíte voly a vozy. Zní to logicky, dokud si neuvědomíte jeden krutý biologický fakt. Vůl sice utáhne těžký náklad obilí, ale sám musí jíst. Po zhruba 25 dnech pochodu sežere vůl přesně tolik jídla, kolik sám táhne. Jinými slovy, pokud vaše armáda táhne příliš daleko od domova, vaše vlastní zásobovací zvířata vás doslova sežerou zaživa. Antická armáda tak nebyla rychlým šípem vypuštěným na nepřítele. Byla to obrovská kobylka, která musela stát na místě a pustošit okolí, aby přežila, a jakmile se pohnula, riskovala vyhladovění. Alexandr a jeho otec Filip se na tuto absurdní situaci podívali a udělali něco, co muselo tehdejším generálům připadat jako absolutní šílenství. Vzali stará pravidla a spálili je. Zakázali používání volských povozů. Úplně. Představte si ten šok, když oznámíte 40 000 ostřílených, brutálních vrahů, že komfort toho, že si své věci hodí na vůz, právě skončil. Alexandr nařídil, že jediné, co se smí používat, jsou koně a muly, protože jsou rychlejší. A i těch musí být absolutní minimum. Tím ale vyvstal obrovský problém. Kdo tedy ponese to jídlo a vybavení? Odpověď byla drtivá. Vy, vojáci. Zrodil se fenomén, kterému se napříč tehdejším světem začalo přezdívat z nutnosti a možná i trochu s posměchem makedonská mula. Každý jednotlivý voják přestal být jen bojovníkem a stal se tažným zvířetem. Muži si na záda naložili svou těžkou bronzovou zbroj, helmu, štít, k tomu obávanou 6metrovou kopí sarisu a k tomu všemu nářadí na stavbu tábora, nádobí a to nejdůležitější, 30denní zásobu obilí. Bavíme se tu o váze přesahující 30, někdy až 40 kilogramů na jednoho muže. A s touto zničující zátěží na zádech, pod spalujícím středomořským a perským sluncem, dokázali tito muži pochodovat neuvěřitelných 30 kilometrů denně. Byla to fyzická tortura, která vyžadovala fanatickou disciplínu. Ale výsledek. Armáda, která není přivázaná k pomalým vozům a širokým rovným cestám, je najednou naprosto svobodná. Alexandr mohl se svými muži projít úzkými horskými průsmyky, hustými lesy a bažinami. Mohl udeřit z úhlů, odkud to nikdo nečekal, a hlavně rychlostí,
která paralyzovala jakoukoliv snahu o obranu. Perské posádky často zjistily, že jsou ve válce, až když se jim makedonské kopí zabodlo do dveří. Rychlost byla tou skutečnou zbraní, která drtila psychiku nepřátel dávno předtím, než vůbec došlo na prolití první kapky krve. Nicméně ani ten nejsilnější voják neunese zásoby na celé roky. 30 dní uteče jako voda a vy se nacházíte tisíce kilometrů od domova na nepřátelském území. Jak to Alexandr vyřešil? Odpověď leží v tom, že nebyl jen vojevůdce, byl to především geniální manažer s dokonalou sítí informátorů. Alexandr nikdy, opravdu nikdy nekráčel naslepo. Dlouho předtím, než dal své armádě povel k pochodu, zaplavili perské území jeho špehové, diplomaté a zvědi. Ti ale nehledali jen pozice nepřátelských vojsk. Sledovali počasí a stav polí. Alexandr plánoval svá tažení s přesností hodinového strojku tak, aby jeho armáda dorazila do dané provincie přesně v momentě, kdy tamní rolníci sklidili úrodu. Představte si tu bezmoc. Celý rok se dřete na poli, bojujete se suchem a škůdci. Pak konečně sklidíte to cenné obilí, uložíte ho do sýpek a oddychnete si. A přesně v ten den v pochodu je do vaší vesnice 40 000 vyhladovělých Makedonců. Rozrazí dveře vaší sýpky a celoroční práci vám před očima snědí. Alexandr nepotřeboval vlastní zásobovací vozy plné obilí jednoduše proto, že používal perské sýpky jako své vlastní osobní spižírny. Systém to byl krutý, parazitický, ale logisticky naprosto bezchybný. Boj po souši byl však jen polovinou celé rovnice. Co se stane, když musíte táhnout neúrodnou krajinou, kde není co ukrást? Zde přichází na řadu třetí a možná nejméně oceňovaný pilíř Alexandrova úspěchu. Jeho námořnictvo. Zapomeňte na flotilu jako na nástroj k potápění nepřátelských lodí. Pro Alexandra to byly plovoucí velkosklady. Dřevěná loď uveze 100krát více nákladu než jakýkoliv zvířecí povoz. A hlavně, loď nepotřebuje po cestě nic jíst. Dokud se Alexandrovo vojsko drželo blízko pobřeží, obrovská flotila obchodních a zásobovacích lodí plula paralelně s nimi. Fungovalo to jako gigantický supermarket na vlnách. Armáda přes den urazila brutální vzdálenost po souši. Zničila vše, co jí stálo v cestě. A večer rozbila tábor na pláži, kde už na ni čekaly lodě s čerstvým masem, obilím a vínem. To je ten pravý hluboký důvod, proč Alexandr po svém prvním velkém vítězství nad perským králem u Isu neudělal to, co by udělal každý jiný generál. Nepronásledoval prchajícího krále rovnou na východ, do srdce říše. Místo toho strávil dlouhé a krvavé měsíce dobýváním pobřežních měst, jako byl legendární Tyros, který musel obléhat ze samotného moře. Mnozí jeho vlastní velitelé tehdy nechápali, proč ztrácí čas z přístavy, když má otevřenou cestu k hlavnímu městu. Ale Alexandr moc dobře věděl, že bez absolutní kontroly nad pobřežím a bez své flotily by se jeho armáda ve vyprahlém vnitrozemí rozpadla na prach do několika týdnů. Odříznutím perského loďstva od přístavu si de facto pojistil svůj nekonečný přísun kalorií. Až když si byl 100% jistý, že jeho plovoucí sýpky jsou v bezpečí, obrátil svůj zrak do pouště. Zajistil také, aby se z jeho vojska nestal putovní cirkus. Tradiční armády za sebou táhly obrovský počet civilistů. Manželky, děti, prostitutky, překupníci z kořistí. To všechno armádu neuvěřitelně zpomalovalo a spotřebovávalo to cenné jídlo. Alexandr tento průvod drasticky omezil. Dovolil jen striktně kontrolované minimum služebnictva. A i ti museli pro armádu pracovat a nosit zásoby. Ořezal vojsko až na samotnou svalovinu a kost. Tím vytvořil smrtící úderný oddíl, který se po mapě pohyboval jako stín. Peršané neustále jen reagovali na jeho kroky, absolutně paralyzováni rychlostí, která popírala tehdejší chápání času a prostoru.
Mohlo by se zdát, že to byl dokonalý a nezastavitelný stroj. Ale i ta nejdokonalejší mašinérie má svůj bod zlomu. A pro Alexandra a jeho logistický zázrak to byla Gedroská poušť. Na zpáteční cestě z Indie udělal Alexandr vzácnou a naprosto osudovou chybu ve výpočtech. Rozhodl se vést svou armádu podél pustého pobřeží s tím, že jeho loďstvo popluje paralelně a bude je zásobovat, přesně tak, jak to fungovalo vždycky předtím. Jenže tentokrát zasáhla příroda. Monzunové větry na moři se zpozdily a uvěznili zásobovací flotilu daleko za armádou. V ten moment se celý ten pečlivě budovaný systém zhroutil jako domeček z karet. Makedonci se ocitli uprostřed neúprosného písečného pekla. Neměli své plovoucí sklady, široko daleko nebyla žádná úroda, kterou by mohli ukrást, a na zádech měli jídlo jen na pár dní. Nebylo koho porazit, nebyl tam nepřítel, do kterého by mohli zabodnout svá kopí. Byl tam jen slunce, písek a smrt. Odhaduje se, že v těchto několika týdnech pochodu ztratil Alexandr Veliký více vlastních mužů kvůli žízni, hladu a vyčerpání, než ve všech svých slavných a krvavých bitvách za celý život dohromady. Vojáci pili moč svých vlastních zvířat, podřezávali muly, které dříve tak chránili, a umírali v halucinacích na rozpáleném písku. Byla to děsivá a krutá připomínka toho, že ačkoliv ho mnozí považovali za boha na zemi, i Bůh je nakonec jen biologický stroj, který potřebuje pít. Když se dnes díváme do historie, vidíme příběhy plné odvahy, zrady a blištivých mečů. Pamatujeme si jména bitev u Gaugamely nebo Graníku. Ale to, co doopravdy vybudovalo impérium rozprostírající se od Řecka až po indické řeky, byla matematika, pot a neúprosná logistika. Zrušení vozů, brutální trénink lidské odolnosti, synchronizace vojenských pochodů se zemědělskými cykly nepřátel a využití moře jako největšího skladiště v dějinách. To bylo to pravé tajemství, které z něj udělalo legendu. Neporazil tehdejší svět jen silou zbraní. Uštval ho k smrti neúprosným krokem vojáků, kteří na svých zádech nesli tíhu celého impéria, krok za krokem, aniž by k tomu potřebovali jediné vrzající kolo na voze.